Jak dlouho jsem byl pryč. Komunita zmizela. Spolu s ní i moje dcera a její matka. Zůstaly jen fragmenty vzpomínek s hranami příliš ostrými, než aby s nimi moje mysl mohla bezpečně manipulovat. Řádový výcvik sice zatvrdil moje srdce, ale imunním vůči bolesti jej učinit nemůže. Prohledal jsem hnízdo. Osud ženy, která darovala život mému jedinému potomkovi, odmítal porušit slib mlčenlivosti. Dceřin mi však poskytl nápovědu. Odkazovala na místní vzdělávací středisko. Z důvodu nekázně. Už během pobytu uvnitř hnízda jsem cítil přítomnost jakési neurotoxické látky, nicméně její skutečnou sílu jsem zakusil až ve vnějších prostorách Polis. Tiskla moji nervovou síť v mrazivém sevření a utrpení zrcadlící se v mých očích rovněž sílilo, neboť pojem domov byl pohřben pod tíhou nemilosrdné přítomnosti. Kde se kdysi nacházela zahrada enteogenů, nyní ležela jen hromada šrotu. Kde stálo skriptorium, tyčila se obskurní industriální stavba, jejíž účel jsem si netroufal odhadovat. Nechtěl znát. Vydal jsem se hlavní promenádou směrem k informačnímu jádru. Všude přítomný jed neustále zesiloval. Každý pohyb svalové tkáně představoval palčivou bolest. Každý pokus si potlačit neúspěch. C-filtr bohužel znemožňoval dechovat cvičení vhodná pro větší koncentraci, avšak jeho sejmutí v těchto končinách by znamenalo vystavit moje vědomí pozůstatkům lidských psyché, které deformovaly realitu svým strachem z neznáma a sebenenávistí. Na vývěsním panelu jsem nalezl symbolickou kresbu, patrně vytvořenou dětskou rukou. Znak komunity zastupoval Polis a ostatní piktogramy její polohu vůči zvýrazněným lokacím. Ten s postavičkami pravděpodobně symbolizoval to takzvané vzdělávací středisko. Vzhledem k absenci jiných variant jsem se tímto směrem vydal a Polis opustil severní branou.
larva. Tohle kukla prázdnoty, z níž jde okřídlený imago. Ztratil jsem pod sebe záchovy. Ten vnitřní oheň, který pohání veškeré pomíjivé bytí a dává význam živé existenci, opustil moje nitro. To genetické pouto, které definovalo lásku k mojí dceři. Ta nevděčná snužka biochemie mě zanechala osamělého a neschopného milovat cokoliv, protože už prostě nejsem. Nemůžu milovat sám sebe. Moje racionalita zůstává neporušená, ale čemu je mi rozum, že není důvod jej použít. Musel jsem ujít takový kus cesty, abych si uvědomil, že nikam jít nechci, že můj život nemá smysl a nikdy ji ani neměl, že veškerá existence nemá smysl. Tohle utrpení není jen mé, kolektivní. Pochybnost dřímající v každé formě života, probuzena těmi, které mají čas a prostor si tím dopracovat. Nevím, jestli čas stále běží, nebo kolik ho ještě zbývá. Pokusím se dokončit ten úkol. Úkol, který si ta mladá, mému srdci kdysi tak blízká mysl přece vzala. A pak se uchýlím do stínu věčné samoty. Čekám.